Vše ze světa glampingu a malého bydlení. Milí posluchači, vítáme vás u dalšího dílu našeho Tiny Glampcastu. Ahoj Tomé. Ahoj Romčo. A zdravíme našeho dnešního hosta, kterým je Radek Váňa, majitel vydavatelství Archizum Books. Ahoj, dobré ráno, děkuji za pozvání. Ahoj, dobré ráno. A my se známe, takže si všichni budeme dneska tykat. Tak já to hnedka odpálím na začátku. Radku, ty jsi vlastně kolega, ty taky děláš podcasty mimo jiné. Můžeš se našim posluchačům představit, jsem chtěl říct přesvědčit, to je blbost, ale představit, čím se živíš, co děláš a vlastně to je i důvod, proč jsme se s tím dneska sem pozvali. Tento pořad vám přináší Kodu.cz a Glamping.cz. Poslechněte si nás. Ale já se živím a dělám to, že propaguju architekturu. Dělám to už přes 20 let a dělám to různými formáty. Jeden z nich jsou právě podcasty, které natáčíme a vydáváme v časopise Archizum. Kromě toho vydáváme krásné knížky o architektuře, současné české architektuře. A pak máme ještě časopis, který se jmenuje Archizum. Ten vydáváme 4krát ročně jako tištěný magazín a v zásadě každý den jako online. Takže to je zhruba tak to, co děláme. Já na to možná navážu, abych tě trošku ještě víc představila za nás. Ty jsi zakladatel a spisovatel. Dlouhodobě se věnujete tématům současné architektury, saunování, malometrážního bydlení. A ve vašich knihách mapujete designy sound, tiny houses i principy minimalismu a ukazujete, jak kvalitně žít na nějaké menší ploše. Možná zkus nám říct, jak se to stalo, že dneska děláš, co děláš. Kudy šla ta tvoje cesta? Ta moje cesta byla taková, že já, když jsem studoval tady v Praze na Filozofické fakultě, tak jsem studoval estetiku a tam nám říkali, hele, musíš si prostě vybrat jeden druh umění, protože nemůžeš jako obsáhnout všechno a mě tehdy už jako v prvním ročníku na vejšce velmi zaujala architektura, takže já jsem se vždycky věnoval teorii, historii architektury. No a logicky z toho pak vyplynulo, že když jsem skončil vešku, tak jsem nastoupil do časopisu Architekt, což byl v té době nejčtenější, jako velmi vážený časopis. Dneska už je to úplně jinak, protože ten svět médií se hodně změnil. Takže tam jsem začínal jako redaktor a pak jsem prošel všemi možnými českými architektonickými, designovými, interiérovými časopisy, až k tomu, že dneska je sám vydávám. Hele, a nikdy se tím pádem nestalo to, že jsi řekl, že bys i chtěl být sám architektem? Bylo to spíš jako z toho pohledu vnějšího pozorovatele, než že by se sám chtěl architekturou živit? Ale na to, aby si byla architekt, musíš mít jako specifický vidění světa, musí spoustu věcí technických umět a to já vím, že neumím. Takže jako architektura mě baví mě z toho pohledu teoretického, zvenčí, ale sám bych jako dům nakreslit nedokázal. Mm-hmm. Romčo se tě tady ptá, mluvíme o tobě, ale Archizum seš jenom ty, nebo to je skupina lidí? Ne, Archizum je dneska tým lidí, kteří připravují ten časopis onlineový, i ten tištěný, vlastně dneska nás je 12, takže je to prostě normální jako skupina lidí nebo firma, která to dělá. Já vždycky jdu jako na dřem, promiň, dneska to je takový živelný tady, občas nám i ta čeština nejde, tak se omlouváme našim posluchačům. Radku, řekni mi, co bylo na začátku? Co bylo tím impulzem, že se tohle stalo? Že jsme založili Archizum? Jo, přesně tak. Hele, tak my zhruba nějakých jako 15-17 let děláme pro architektonický studia, kanceláře, děláme vlastně tvorbu obsahu, když to jako zjednoduším, a ten impuls byl jednoduchý, že vlastně jsme si chtěli ty věci dělat tak jako po svým, takže jsme nejdřív založili online, což bylo někdy před 8 lety, online, protože to je relativně jako jednodušší než ty tištěné věci. No a postupně se to tak nabalovalo, až jsme si řekli, hele, zkusíme vydat jako první knihu. Ta knížka se jmenovala Tiny House, máme ji tady na stole před sebou. Je krásná, zelená. Krásná. Tam jsme se vlastně potkali i spolu, že jo, na tomhle projektu, a protože ta knížka měla velký úspěch, vyprodala se, my jsme ji pak znova dotiskli, tak jsme si řekli, hele, uděláme další, a takhle vlastně to už funguje 4 roky. No a jak se teda stalo, že vlastně v rámci té architektury tě zaujala opravdu ta výseč toho minimalismu, tiny houseů, sound, prostě těch menších staveb? Bylo to tak, že vlastně na začátku to téma tiny houseů vzniklo tak, že nám do časopisu
architekti posílali různé domečky. Bylo to někdy po covidu, to znamená 2022, něco takového. A my jsme říkali, hele, to je zajímavý, my už tady máme 5. domeček a 6. domeček a další chatičku. Pojďme se na to podívat, takže z toho třeba uděláme nějaký jako e-book. A jsme si říkali, ale e-book, to je prostě takový jako divný žánr, že jo? Není to ani časopis, ani knížka, je to nějaký PDF, který si někde někdo stáhne a to vlastně není úplně jako ono. Takže si přesně pamatuju, jak jsme několik měsíců diskutovali o tom, jestli z toho udělat knížku a teď jako jaký formát má mít ta knížka. No a nakonec z toho vznikla jako velmi obsáhlá, velmi jako graficky povedená i materiálově propracovaná knížka, která vlastně si myslím, že před těmi 3 lety docela dobře zachytila fenomén, který v té době jako rezonoval, hodně to lidi zajímalo, takže myslím si, že se nám prostě podařilo, protože knížek o tiny housech jako v Evropě a ve světě je spousta, té literatury prostě najdeš jako hodně, ale nic takového my jsme nenašli vlastně jako o českých tiny housech, takže v tu chvíli si myslím, že se nám prostě povedlo najít téma, který bylo jako zajímavý a pak jsme pokračovali přirozeně dál. Dneska třeba, kdybychom měli dělat knihu Tiny House 2, tak už nevím, jestli by měla takový úspěch, nevím, jestli by jsme ji dokázali naplnit kvalitním obsahem, proto jsme se do toho taky nepustili. Takže 2 není a myslím si, že nebude. Myslíš si, měl jsem tady připravenou jinou otázku, ale říkáš, že 2 nebude a myslíš si, že ji není čím naplnit, protože už to není trendový, nebo že nejsou už ty objekty, které by stály za to, aby byly takhle zvětšený do nějaké knihy, nebo co bylo důvodem, proč 2 není a nebude? Já si myslím, že se to téma trošku jako vyčerpalo, nebo o tom možná vy budete vědět jako víc, protože jste ve větším detailu. Já už 2 roky v tématu tiny houseu úplně nejsem, ale z těch 40 nebo 45 domků, kterými tam máme, tak nevím vlastně, kolik z nich dál jako pokračuje, že jo, vznikla spousta firm, který se do toho vrhli a měli pocit, že budou jako vyrábět ve velkým domečky, že si to lidi budou jako kupovat a když to teď hodně jako zjednoduším, všichni budeme bydlet v tiny housech, tak to si myslím, že se úplně nestalo. A vlastně si myslím, že my jsme to, co jsme chtěli říct k tomu tématu, jako řekli. Může to mít třeba možná nějakou další podobu něčeho, co se bude jmenovat minimální bydlení nebo malé bydlení. K tomu se možná ještě dostaneme. Ale myslím si, že to téma tiny houseů je pro mě osobně jako vyčerpaný. Jo. Jeden z bodů, kterou vlastně tam uvádíte u vás jako v rámci obsahu, je, že se zabýváte taky facility managementem. To mě zaujalo hodně. Můžeš nám to přiblížit, protože facility management je pro mě obor, což je vlastně správa budov. Je to správně? Je to správně. Já osobně se tím oborem zabývám zhruba 10 let, protože my pracujeme pro Českou asociaci facility manažerů, což je velice specifický obor, který nikdo moc nezná. Promiň, do toho musím vstoupit, protože asociace, to je teďka něco, co tady u nás rezonuje. Řekni mi, kolik takováhle asociace má členů? Hele, byl bys překvapený, my když jsme začínali pro ně pracovat, tak měli třeba 50 členů a dneska mají třeba 200 členů a ten obor opravdu velmi, velmi razantně roste, což je mimo jiné teda dané i změnou legislativy. Můžeme si to jako popovídat do detailu. To klidně mimo mikrofony, to nás určitě bude zajímat, ale asociace je něco, co řešíme každý den a 200 členů, to už je teda jako, to už je velký počet. Tak dneska těch velkých facility management jako firem jsou tady desítky, těch největších v Čechách je třeba 10 a ten obor tím, jak se prostě staví, že jo, bavíme se o facility managementu velkých budov, to znamená typicky jsou to nějaké office parky, jsou to shopping centra, ale jsou to i velké bytové soubory, tak na to dneska vlastně potřebuješ jako facility management firmu a vlastně pokud to chceš dělat jako ve velkém, tak vlastně se bez toho jako neobejdeš. Jo. A facility management dneska není jenom správa budov, ale je to i úklid. Čím dál tím větší téma je bezpečnost. A to nejenom jako fyzická bezpečnost, ale i kyberbezpečnost. Těch témat je tam opravdu celá řada a já, jak jsem jako mimo jiné teda členem té asociace, tak vlastně každý rok je velká konference, kde se 2 dny rozebírá jako téma FM. No. A rozhodně si myslím, že je o čem mluvit. Zajímavé.
Dobře, tak já to zkusím zpátky z facility managementu vrátit. Pojďme možná do toho širšího záběru. Zajímají Čechy knížky o architektuře dneska? Jak to jakoby vnímáš ty za sebe? Hele, já jak se v tom oboru pohybuju dlouho, tak samozřejmě slyšíš pořád dokola, nikdo nečte, mladí nečtou, knížky jsou na ústupu. Já za sebe a za Archizum Books můžu říct, že to pravda není, protože naše knížky, každou, kterou jsme vydali, jsme dotiskli. Myslím si, že Češi hodně čtou, že hodně kupujou knížky, ale my jsme ve velmi specifický, vlastně strašně jako úzký oblasti. Jo. Takže vlastně nemůžeme se na to dívat, takže bychom se srovnávali s nějakými kuchařkami nebo memoáry herců, to jsme někde úplně jinde. Ale v tom našem oboru si myslím, že pořád to publikum je a jako bude. A když tisknete, tak v jakém nákladu? Ať máme jako představu, že... Jo. Hele, v Čechách, když takovouhle knížku vytiskneš a prodáš 1000 kusů, tak je to úspěch. To jako obvykle se ty knížky prodávají ve stovkách kusů, 1000 je takový jako dobrý. A my jsme vlastně zatím každou naši knihu dostali nad 2000 kusů. Máme i knížky, které jsme dostali třeba prodejem na 3000 kusů. Ale je to proto, že se tomu opravdu intenzivně věnujeme. My na ty knížky děláme kampaně, děláme na ně placené kampaně na internetu, prodáváme si je sami přes e-shop. Ke každé knížce děláme velký večírek, takže vlastně tomu dáváme... Na Saunovém jsme byli, to bylo krásný. To bylo přímo v sauně. Ano, to bylo v saunách Vltava, tady na nábřeží Vltavy, kde jsme v ceremoniální sauně 90 lidí, to byl pro mě poklepali silný metličku zážitek. na knihu, no. Takže, ale zase, že jo, my nejsme úplně typické knižní nakladatelství, protože těch aktivit máme jako víc, takže vydáme 4 knížky ročně a tím pádem máme ten čas se tomu jako takhle věnovat. Možná pojď nám trošku říct víc o tom, jaké to je mít v Čechách vlastní nakladatelství. Jaký je to dneska, protože ono je super z toho, co říkáš a čím jste začínali, tak jako je skvělý vidět, že umíte marketing, takže to není jenom to, že vydáme knížku a je ticho, že umíte si to hezky jako pojmout komplexně, ale když dneska někdo má vlastní nakladatelství tady na českém trhu, jako jaký to je, co všechno to obnáší? Zkus nás do toho trošku víc dostat, protože je taková specifická disciplína. Hele, tak v tom našem, já budu mluvit za to, co vím a co můžu. Nevím, jak to mají ty jako ostatní, protože těch nakladatelství jsou tady desítky, možná stovky a samozřejmě každé je nějakým způsobem vyprofilované, míří na nějakou cílovou skupinu. My jsme si řekli, budeme vydávat knížky o současné české architektuře a budeme dělat, když bych to jako měl nějak jednou větou charakterizovat, budeme dělat něco, co je jako kvalitní pop. To znamená, nebudou to odborné historické publikace, nebudou to knihy vycházející z nějakých vědeckých a teoretických výzkumů, ale bude to takovej kvalitní popík. Jako když prostě jedeš v autě, tak si prostě pustíš Stony nebo YouTube a baví tě to. Takže to je, abych to posluchačům nějak jako přiblížil a budeme se věnovat prostě současné české architektuře a budeme hledat trendy, které prostě v tuhle chvíli lidi zajímají a nějakým způsobem rezonujou. Takže před 3 lety to byly tiny housey, pak to byla kniha Sauny, kde jsme se věnovali saunám, pak následovala knížka Chaty, kde jsme se zase věnovali fenoménu českého chatařství a chalupářství. A teď před Vánoci v prosinci 2025 to byla knížka Minimal, kde jsme řešili téma malého až minimálního bydlení. Jo, vlastně reakce na to, jaká je dneska situace na trhu s bydlením, jak se bydlení stává jako naprosto nedostupnou komoditou, tak my jsme vybrali 4 desítky úplně těch nejmenších českých bytů a řekli jsme, hele, takhle by to mohlo fungovat i po té architektonicko-prostorové stránce. Jaký bude další téma, Radku? Další téma bude Ročenka české architektury, což je publikace, která tady vycházela 25 let. My jsme ji teď jako převzali, Archizum Books, a v červnu vydáme 26. vydání. To je vlastně taková publikace, která každoročně shrnuje to nejlepší, co se v české architektuře stalo. Takže jeden český architekt vybere prostě 35 zajímavých staveb. A tak to je knížka, kterou vydáme v červnu a následovat bude asi zatím náš největší knižní projekt a to je knížka Pojď s námi Prahou. To je kniha pro děti.
Wow. Tak nám o ní řekni trošku víc. Protože kde je ta myšlenka, kde vznikla ta myšlenka, že uděláte prostě velkou knihu pro děti? Aha, to ti řeknu úplně přesně. Ta vznikla, když jsme se vraceli s mojí kolegyní Kamilou vlakem z nějaké pracovní cesty a říkali jsme si, tak co bychom mohli dál jako vydávat, a Kamila má malé děti. Říkala, no měli bychom udělat něco pro děti, že jo. Já jsem říkal, no vlastně jasně, když tady neexistuje takový jako průvodce současnou architekturou Prahy pro děti. Takže takhle to vzniklo. My jsme na té knížce pracovali 1,5 roku, nebo dneska už to budou možná skoro 2 roky, a chceme ji vydat vlastně před prázdninami, čili v červnu. Jenom řeknu, že je to velká ilustrovaná knížka. Velká znamená i formátem velká. Kolik tam bude staveb? Staveb tam bude asi 120. 120 staveb. Ten formát bude někde 50 x 70 cm, takže si představ, že dostaneš... Do poličky, akorát. Dostaneš něco jako opravdu velkýho do poličky, a je to vlastně ilustrovaný průvodce po Praze, kde je spousta krásných ilustrací od Barbory Zachovalové, a na to pak navazuje textová část, kde si můžeš prostě číst příběhy těch jednotlivých staveb. Radko, já se vrátím zpátky k té první knize, která byla o tiny housech. A tiny house a glamping, to jsme my, proto tady sedíme. Bylo něco, co tě vlastně při tvorbě té knihy překvapilo z tohoto oboru? Vlastně něco, co si třeba nevěděl, co tě někam posunulo právě v oblasti glampingu a malého bydlení? Já si myslím, že ta moje cesta k tomu tématu byla podobná jako u řady jiných lidí, co mě překvapilo, že vlastně to není tak jednoduchý, jak to jako navenek vypadá. Jo, taková ta představa, že si udělám... Naivní představa, že si udělám hezký domeček někde v lese a tam budu prostě na terásce popíjet jako kávu. Tak, koukat, rozjímat. A tak to mě překvapilo. Překvapila mě i ta složitost toho legislativního rámce té věci. To znamená, že nemůžeš to úplně všude postavit, není to tak jednoduchý. A v neposlední řadě i vlastně, že to není nic, co by bylo levného. On to vlastně profesor Jiří Pelcel, který nám psal předmluvu k té knize, tak on to v té předmluvě říká, že vlastně glamping je něco jako velmi jako luxusního a že to rozhodně není téma, které by řešilo nedostupnost bydlení. To znamená, že když nemám jako na byt nebo na dům, tak si pořídím domeček, takže to vlastně takhle není. Tak to pro mě byla taková jako největší zkušenost z celého toho projektu. Tak to já bych zrovna rozporovala, ale samozřejmě, že chápu, že ono záleží, jak to člověk vezme. Člověk může mít jako tiny house, který je jako hodně ekonomický, ale samozřejmě může, vy když jste mapovali vlastně, že zejména ty nejkrásnější tiny housey, který jste v té době našli, který byly zajímavý, který pravděpodobně dělali třeba architektonický studia. Jo, to máš pravdu, že vlastně tak, to naše kritérium byla jako ten design a architektura. Ano. Přesně tak chápu, že tam potom se to může klidně dostat do podobných cen jako prostě normální dům, ale myslím si, že pak, když člověk na to nemá vyloženě jenom tohle kritérium, tak ono to u nás asi pramení, to je to, co řešíme vlastně i v té asociaci a napříč portálama, ať je to Kodu nebo glamping.cz, že vlastně je to pořád ještě novodobá záležitost, trendová, moderní a nemá přesně určený ty rámce, ty hranice a tím pádem na to můžou být tyhle ty různý pohledy, jo, který opravdu budou od toho minimalistického až po to luxusní. Je to i tak trošku volnou tvorbou těch architektů, protože samozřejmě od toho, jaký použijou materiál a jak to vlastně celý načančají, když to řeknu tu nevěstu, tak to je naše velké téma každý den, ale proto mě to zajímalo ten tvůj pohled, jak jste se na to dívali a co byly ty kritéria, když jste tu knihu tvořili a je strašně jako zajímavý slyšet ten tvůj názor, jako když jste vlastně vytvořili takhle nádherný počin, jako je tato kniha, která tady leží. Bylo něco ještě, když jste vlastně mapovali celou tu síť těch tiny houseů, že jste narazili na nějaký jako specifický problém, který třeba i vyloučil některý tiny housey z toho, abyste vlastně zařadili do té knihy? Pamatuju si, ale to je opravdu taková jako dílčí věc, že jsme byli překvapení, že třeba některé z těch domů nejsou vyráběné tady v Čechách, že se to vyrábí někde třeba v Turecku, tuším, že je nějaký obrovský jako producent, který těch domů vyrobí tisíce jako ročně, tak to třeba pro mě bylo překvapení.
A potom vlastně, když jsme dávali dohromady ten výběr, tak my jsme jich měli třeba 100, v knížce se jich objevilo řekněme 40, čili tam to naše kritérium bylo, že to musí mít architekta a musí to mít nějaký jako design. Takže spousta těch domků nám vypadla, protože nesplňovala tyhle ty pravidla a přišlo nám třeba zvláštní, že si stavím tajný domeček uprostřed lesa a má plastový okna. Tak to třeba pro mě bylo něco, že jsme říkali, to vlastně jako úplně nechceme zařazovat, protože to jde proti nějaký, řekněme, filozofii udržitelnosti. Jo. Ale samozřejmě dneska, kdybychom se na ten výběr těch domů, které jsou v té knize, podívali, tak třeba bychom polovinu z nich tam taky nedali. Nevím, jo, to je až jako... takhle? Zajímavý. Jo, jsou projekty, které vlastně skončily v mezičase, to vy asi budete znát líp než já, že vlastně někteří z těch výrobců nebo těch architektů měli představu, že to budou nějakým masivnějším způsobem vyrábět, prodávat, to se úplně nenaplnilo. Takže kdybychom se po 3 letech dneska na ten výběr podívali, tak si myslím, že by byl jiný. A zároveň si myslím, že nám tam úplně chyběl takový ten jako sociální nebo komunitní rozměr, který tomu zase dáváte jako vy. Jo. My jsme to brali, že je to čistě designová věc. Čistě designová, individuální věc, často spojená právě s relaxací a glampingem, ale myslím si, že pokud to téma se má dál nějak rozvíjet, tak to určitě vede jako tím směrem, o kterým si třeba ještě budeme povídat, a to je nějaké komunitní bydlení, bydlení pro staré lidi nebo bydlení pro nějaké jako sociální skupiny. No. Ještě omlouvám se, Radko, jedna otázka k té knize. Když jste ji tvořili, umíš ji dneska zhodnotit jako z pohledu před a po, z hlediska toho, dělali jste si nějakou jako rešerži ve světě, jak to vypadá jako s glampingama a s knihama o designu, a jestli by se na to koukal dneska jinak, když jste ji vydali, předtím, než jste ji vydali, a jestli jste si předtím dělali nějakou tu rešerži hlubší? Jo, my jsme se samozřejmě na knížky, které vycházejí po světě, a dneska těch nakladatelství jsou jako stovky, že jo, tak to, co jako bylo dostupné, tak jsme si nakoupili, měli jsme to, viděli jsme ty knihy, ale... Myslím čistě glampingovací, jako nebo designu, jo? Nebo tiny housey různý, jako, tak ono to téma můžeš uchopit různýma způsobama. My jsme vlastně chtěli, aby ta knížka byla jako hezká tím provedením. To znamená, že je prostě skvěle graficky udělaná, což nám dělala naše kamarádka a skvělá knižní grafička Jana Vahalíková. Tiskli jsme to na ty úplně top papíry, má to švýcarskou vazbu. Nechtěli jsme prostě dělat další jako obyčejný paperback, takže ta knížka vlastně má i tu jako materiálovou kvalitu věci. A v tom jsme vlastně chtěli být jako jiný. No. A to druhý teda, dneska, když to jako zhodnotíš, udělal bys něco jinak porovnání s tím světem, třeba kam se dneska odvíjí ty knihy ve světě v tom oboru tiny houseu? Myslím si, že ne. Myslím si, že to vlastně, ještě jsme měli diskuzi, jestli to třeba dělat anglicky, ale pak jsme nějak jako usoudili, že vlastně Česká republika a ta naše scéna je tak jako malá, že jako asi úplně to nebude mít ten mezinárodní přesah. Ale přesto tam úspěch byl na mezinárodní scéně. Jo, my jsme za tu knížku dostali pár cen a jako měla velký ohlas, pak jsme ji několikrát dotiskávali, ale myslím si, že tím se dostáváme k dalšímu tématu, že dostat vlastně knížku z Čech na mezinárodní knižní scénu je nesmírně obtížný a myslím si, že se to vlastně nikomu úplně jako nepodařilo. Jo? Že vlastně my jsme tady v nějakém našem světě, ale ve chvíli, kdy vyjedeš na frankfurtský světový veletrh tady do Německa, kousek od nás, tak vlastně zjistíš, že česká literatura žádné jako zásadní jako přesah do světa jako nemá. Ale ty jsi zmiňoval, než jsme zapli nahrávání, že vlastně vaše nová kniha o chatách uspěla právě v Frankfurtu a dostala ocenění. Že no to bylo pro nás obrovský překvapení, protože my jsme pak vydali knížku Chaty, která vlastně v tom konceptu pokračovala, což byl vlastně fenomén českého chatařství. A je ještě k dispozici, nebo? Jo, dá se normálně koupit, my ji teďko dotiskujeme, protože ten první náklad se vyprodal a to byla knížka věnovaná zase českým chatám a trochu i chalupám a takovému tomu fenoménu, ve kterém já jsem jako dítě vyrostl, chataření, chalupaření. No a tahle ta knížka vlastně se nějakou cestou, teď úplně nedovedu přesně popsat, jak dostala na frankfurtský knižní veletrh, kde
Nejdřív byla nominovaná a pak se dostala mezi 20 nejkrásnějších knih světa o architektuře, takže jsme byli velmi překvapení. Odletěli jsme do Frankfurtu, dostali jsme diplom a vlastně jsme byli jediná neanglicky psaná knížka v té soutěži, která zabodovala, což nás překvapilo, protože jsme si říkali, jak si ji ty porodci mohli přečíst, když byla v češtině, že jo. A tím jsme zároveň ale pochopili, že pokud nepíšeš a nepublikuješ v angličtině, tak to téma jako strašně těžce dostaneš jako na mezinárodní scénu, protože čeština je jako zcela marginální jazyk a ve chvíli, kdy to prostě není anglicky, tak... Je ta ambice, Radku, jít teďka tou cestou ven? Zatím není. Možná ročenka české architektury, ta vychází jako těch 25 let česko-anglicky, tak tam to jako smysl dává, ale zase jako musíme se na to podívat z té druhé strany, že když seš na tom frankfurtském veletrhu a vidíš tam ty obrovské stánky a ty tisíce knih po všem, co si dovedeš představit, tak fenomén českého chatařství, já nevím, jestli někoho může zajímat. Jako vím, že třeba jsme se bavili s porodci té soutěže a snažili jsme se jim vysvětlit takový to jako chatařství a chalupaření. A to je prostě jako, to je nepřenositelný. Mm-hmm. Máš chatu? Ne, mám chalupu. Já v úvodu té knihy říkám, že se dělíme na chataře a chalupáře, tak já jsem chalupář. Mám chalupu, no. Spal jsi někdy v tiny houseu v glampingu? Spál jednou. A? Hele, já jsem prostě ten chalupář. Na tebe to bylo malý. Na mě to bylo malý, no. Minimalistický. No, takže vlastně tady jsme si jako uvědomili, že chatařství, chalupaření může zajímat samozřejmě české publikum, ale že ve chvíli, kdy s tím vyrazíš do světa, tak je to fakt jako těžce jako přenositelná věc. Myslíš si, že to je fenomén, který skončí s náma, s Husákovýma dětma? Hele, právě že ne. Já si právě myslím, že ne. A to v té knize taky říkáme, že vlastně ta naše generace, já pocházím prostě ze sídliště, takže ten příběh byl klasický. V pátek odpoledne nastartuješ jako Škodovku, Trabanta, Warburg, Žigulíka a jedeš na chalupu. A tam prostě něco. A kde jste měli chalupu? Jak dlouho jste jezdili? My jsme jezdili asi 50 kilometrů, jako já pocházím z Plzně, takže 50 kilometrů od Plzně a tam prostě můj táta předělával v Sudetech bývalou kovárnu, starou asi 100 let a předělával ji asi 20 let, nikdy to nedodělal a bylo to takový to jako mícháš si prostě ten beton, pak scháníš ty dlaždičky, pak tam něco prostě lepíš. No a nás jako děti to nejdřív bavilo a když nám bylo 15, tak nás to strašně nebavilo, takže jsme tam jako odmítali jezdit a otročit tady na těch jako rodinných stavebních záměrech. No nicméně pak se to jako překlopí, takže vlastně já už dneska mám děti v tom věku jako 15 a 19 a ty přesně už s náma nechtějí na tu chalupu jezdit, protože co by tam jako dělali. Že? A tak ono, jak dlouho to trvalo tobě? 20 let a ono se to zase překlopí. No. A taky tam mícháš to malto lepíš ne. Já se do tohohle právě po té zkušenosti nepouštím. Ty máš ten čaj na té terase? No, ano. Krásný. K čemu jste teda došli, že se tohleto nezmění? Mě by to strašně zajímalo, že to neodezní s tou kategorií vlastně těch Husákových dětí, že se myslí, že to přetrvá. Je to opravdu tak hluboce nás zakořeněno, že ty děti našich dětí tam budou taky jezdit a budou to brát jako, že to k tomu životu patří u nás? Hele, když jsme chystali tu knížku Chaty, tak zase jsme postupovali podobným způsobem. To znamená, dělali jsme si nějakou jako rozsáhlou rešerši toho, jaké nové české chaty a chalupy vznikly za posledních pár let. A my jsme těch chat měli opravdu jako stovky. Jo, že vlastně zjistí, že každý český architekt buď nějakou chatičku nebo chatu, nebo chalupu má. Nebo tiny house. Spoustu jich navrhoval pro svoje kamarády, že vlastně toho materiálu jsme měli strašně moc. A když si tu knížku projdeš, tak tam jsou jako nádherné věci. Že opravdu jako těch domečků, chalup, chat tady vzniklo strašné množství a vznikají další. Jako. My vlastně teď jsme v rámci příprav té ročenky české architektury objížděli celou Českou republiku a vidíš jako nádherný chalupy, které jsou prostě rozesetý po celé jako republice a myslím si, že pro spoustu lidí to téma druhého bydlení a toho, že se někam přesunou a tam někde jako bydlí nebo tráví volný čas, že tohle to jako nezmizí. Já za sebe to vnímám tak, že
se v určitém momentu v životě, který je pravděpodobně daný nějakým způsobem jako zrání, prostě otevře to téma návratu víc do té přírody, do toho něco zasadit, něco tvořit rukama, nějak vlastně vrátit se spíš k těm kořenům a to je prostě to, co z mého pohledu je za tím chatařením a chalupařením. Neříkám, že se otevře ve všech, ale myslím si, že je to prostě nějaký přirozený vývojový cyklus, který tím pádem za mě ospravedlňuje to, že tenhle fenomén prostě jako nevymizí. Jo, já se tady přemýšlím, my shodou okolností teďka u nás v práci v agentuře řešíme nějaký developerský projekt pro klienta a já jsem Liberečák, já jsem z Liberce a narazili jsme vlastně na to, že Liberec po 45. roce vlastně po osvobození a odsunu Němců se úplně změnil a že vlastně my tam nemáme ty kořeny a nemáme na co navázat, že vlastně u nás to všechno začíná v tom 45. Ale vlastně to původní obyvatelstvo, ale i ta architektura, která tam byla, tak bylo všechno německý vlastně a je to strašně zvláštní potom vlastně slyšet o tom, že chceme někam jezdit vlastně mimo, protože tím se vlastně neustále přesouváme, je to strašně zajímavý jako téma, jestli vlastně i ta architektura, že někde bydlím a pak jedu na nějakou chatu a chalupu, kterou si vytvářím a betonuju podle sebe, tím vlastně měním ten design a tu architekturu toho místa, tak vlastně čím to opravdu je, že jsme takhle jako zvyklí jako cestovat ven a vlastně stavět si to druhý bydlení. Jako jo, že no a zase jako mě by třeba zajímala, bohužel jsem tu statistiku zatím nedělala, ten poměr, že ty máš svůj rodinný dům. Jo, že ten, kdo prostě má dům se zahradou, tak zajímal by mě ten poměr lidí s domem, kteří ještě mají chalupu. Myslím si, že bude výrazně jiný než lidí, kteří prostě žijou ve městě, v bytě a potřebují někam na tu zahradu, víš? Teď tady Radek na nás kouká, oči mu blikají. Samozřejmě, že statistiky nemáme. Teď jsme otevřeli možná náběr další knihu, jako tady. Hele, my když jsme připravovali knížku Minimal, tak tam já jsem dělal některé z těch rozhovorů a zazněl tam zajímavý názor, že vlastně ve chvíli, kdy žiješ ve velkoměstě, jako třeba v Praze, a nemáš jako prostředky na to pořídit si velký byt, tak si vlastně pořídíš malý byt a to druhé bydlení je pro tebe prostě jedna z variant, jakým způsobem, takže v Praze jako pracuješ, přespáváš, bydlíš a ten volný čas jezdíš trávit někam na chalupu, kde vlastně si můžeš i prostorově toho dopřát mnohem víc. Můžeš mít tu zahradu, můžeš chodit do lesa, můžeš mít prostě, nevím, 150-200 metrů obytné plochy, zatímco v Praze je to pro tebe jako nedostupný. Takže to byl jako docela zajímavý názor, který na to možná trošku odpovídá. A je to opravdu asi hodně o vlastně o tom umístění té polohy, protože jako fakt teďka, jak tady sedíme, to je vždycky hrozně to, co mě baví na těch podcastech, nevím, jak to máš ty u tebe ve studiu, ale jak přicházejí zajímaví hosti a ty se dozvídáš spoustu jako zajímavých informací. Já třeba ve svém okolí v Liberci nemám moc lidí, jako Liberečáků, který by měli chalupu. Já chápu, že to je fenomén Prahy, možná to je jiných měst, ale jako Liberečáci tím, jak jsou vázaní na ty hory, že chtějí ty lyže a ty kola a ty jizerky, tak vlastně já neznám moc Liberečáků, který by fakt řekli, jako většina z nich jezdí takzvaně za kopec, protože tam po rodičích je nějaký barák. Jo, to znamená, a přesně, jak jsi to tady popisoval, někdy z donucení tam jezdějí, někdy protože musí, protože to vlastně nechtějí prodat nebo tak, ale opravdu třeba v Liberci kolem sebe, a možná žiju v jiný komunitě, ale nemám kolem sebe lidi, kteří by řekli, hele, my jedeme na chalupu. Takhle, moderní trend je jezdit na chalupu, ale to se jmenuje Florida nebo Marbella ve Španělsku. To se děje, to jezdí, ale určitě ne tady v rámci republiky. Proč by si z Liberce, kde máš tu přírodu kolem sebe, jezdil do té přírody, když nebydlíš prostě v Praze nebo v Brně nebo... Ale zase pak, když cestuješ, já třeba jako mám strašně rád tu Moravu, mám strašně rád tu Sázavu, tady když jedeš kolem Sázavy, jižní Čechy, že vlastně poznáváš úplně jiný ráz té krajiny, jako je to úplně jako strašně zajímavý. Je teda pravda, že pro nás ten signifikátor toho ještědu, ať jdu odkaďkoliv, vracím se, ať už tady odsaď nebo z Německa, nebo, a vidím tu naši homoli tam od pana architekta, tak vím, že jsem doma. Jo, a vždycky říkáme, že 100 kilometrů od Liberce už jsme doma, protože vidíme ještěd a tím víme, že jsme doma. No. Nic, utekli jsme od Glampu, od knihy. Já bych se chtěl vrátit ještě, pořád se bavíme, je to podcast o vlastně glampingu a malém bydlení. Ty jsi tady narazil na strašně zajímavou věc, a to je komunita, komunitní bydlení.
je to něco, co ti zarezonovalo při tvorbě těch knih, jakoby, a co si myslíš, že třeba je v Čechách taky na vzestupu to komunitní bydlení, nebo vůbec komunity kolem těchto oblastí? Hele, to je super otázka. Já jsem se k ní dostal, když jsme chystali loni tu knížku Minimal, což je prostě knížka věnovaná malému bydlení, a ptali jsme se na to architektů, protože občas na tebe tohleto jako vyskočí, komunitní bydlení, sdílené věci, a tak jsme se ptali a hledali jsme, jestli někde něco takového jako opravdu existuje a funguje, jestli prostě je v Čechách nějaká takováhle jako skupina lidí, kteří by prostě například si společně postavili bytový dům, nebo taková ta německá Baugruppe jako věc. Židovský kibuci. No, jestli něco takového tady jako reálně jako funguje a jaké s tím mají zkušenosti lidi, a my jsme vlastně na nic takového nenarazili. Každý ti řekne, jo, o tom jsem slyšel, to by bylo zajímavý, ale vlastně já takovouhle formu bydlení jako neznám. Existuje k tomu jako knížky, je to popsaný, že jo, řešilo se to už ve 30. letech, že jo, Karel Teige se tím hodně zabýval, tématy minimálního bydlení a nějakých sdílených a společných služeb typu jako společné prádelny, společné klubovny, ale vlastně v současné architektuře já jsem to téma naživo jako nepotkal. Já myslím, že to, co víme my o tom tématu, tak určitě tady takovýhle skupiny jsou, ale myslím si, že je to pořád ještě hodně mimo ten mainstream a rozhodně to nejsou žádný, jako tamto téma architektury vlastně není zásadní, takže to není něco, kde vy byste měli průnik, jo, protože prostě tam je to spíš o té udržitelnosti, spíš o té dostupnosti, o tom, že své pomocí nebo soběstačně, to si myslím, že jsou ty hlavní témata, takže myslím si, že určitě tady tyhle komunity jsou, málo kdy jsou asi jako vizuálně přitažlivé, ale nejsou úplně jako zmapované. No, to máš pravdu, protože když jsem se ptal architektů při přípravě nejenom té knížky Minimal, ale i těch jiných projektů, tak vlastně nikdo mi neřekl, hele, jo, my to teď takhle navrhujeme, bude tam bydlet 20 lidí a budou mít společné, a teď nevím co, kuchyně, prádelny, klubovny. Saunu biotop, to čeká na nás. Biotop. To čeká na nás v Kodu, aby jsme to prošťouchli tenhle segment. Ale to je strašně zajímavý, protože, a to teďka odbočujeme, tady dnešní díl teda bude pro posluchače velmi specifický, ale v každém případě my jsme právě při tom projektu v Liberci teďka narazili na trend, který ve světě a v západním světě je desítky let a u nás na to jsme nebyli navyklí, a to jsou společné prádelny. Vlastně, že dneska právě to minimalistické bydlení a ty malometrážní byty a nájemní byty, vlastně ty architekti řeší, že nemají vlastně možnost umístit tu pračku, že vlastně na to nejsou prostory, proto se dostávají konečně ke komunitním prádelnám. A my jsme dneska navrhovali vlastně komunitní prádelnu s kavárnou dohromady, aby to byl takový networkový jako centrum. Včera jsme to právě prezentovali a to si myslím, že je přirozený start pro ty komunity. To je přirozená cesta k tomu, aby ty komunity začaly jako fungovat mezi sebou, ale musím se smát, protože jsme, jak dlouho, skoro 40 let v nové době od svobody a lítáme všichni po celém světě, známe to z té Ameriky a že vlastně teprve teď se to přenáší, konečně to začíná fungovat. Moje babička v Činžáku v Odrách, já si pamatuju, že jsme chodili do prádelny, že tam byla mandlovna, jo, že tam měli prostě, protože ty koupelny byly tak malinký, ten byt si myslím, že nebyl malej, jo, to bylo takový 3+1, ale ty koupelny byly tak malinký, že prostě měli společnou prádelnu, jo, sešlo se dolů, tam byla budova a tam se chodilo, tam vždycky jako vonil tím pracím práškem, já to vzpomínám. Tak bylo to tady i za sociku v Činžácích s malými koupelnami. To můžu potvrdit, protože já jsem vyrůstal ve 3+1 v Plzni na sídlišti a tam jsme přesně tady tu mandlovnu měli. Někde u domovního důvěrníka si vyzvedla prostě klíč podle nějakého pořadníku, kočárkárna. Kolárnu. A tam jsme jako s mámou jako dítě jsem chodil a tahal jsem tam takhle ty povlečení tím mandlem. Ono jo, tak jako vodilo. Jo. Takhle bych to někdy chtěla mít vyžálený, jak to bylo z toho mandlu. Radku, blížíme se ke konci našeho povídání, protože čas kvapí. Strašně zajímavé povídání. Já bych určitě chtěl poděkovat za tvůj návštěvu tady u nás a za skvělé povídání. Já mám ještě otázku, ale poslední. A já vím, že určitě ještě otázku budeš mít, protože už mě pak nepustíš ke slovu, tak já bych tady chtěl zase udělat veřejnou výzvu. Já jsem to už říkal před vysíláním, já si myslím, že Radek by měl být součástí naší poroty na Awards.
což je oceňování právě glampů, tiny houseů a saun v České republice. My jsme to udělali vlastně poprvé na zkoušku i v rámci asociace. Máme neuvěřitelné číslo přihlášených, což nás zaskočilo, protože to je jak s tím vydáváním. Takhle, neuvěřitelný. Jako pro mě číslo na první ročník. Ne, pro mě neuvěřitelný, protože já budu neskromnej, jak tady říká Radek, že 1000 knížek už je jako něco, co se počítá, tak pro mě bylo, když se nám přihlásí 10 glampů, tak budu spokojený. Tak my jich dneska máme skoro 30 přihlášených. Jako, no tak to je skvělý, gratuluju. Jako nominovaných, to znamená, to je opravdu jako úžasný číslo a jsem z toho nesmírně jako překvapený. Takže budu rád, pokud by si přijal místo v naší porotě, která bude vybírat právě a hodnotit, a ty kritéria jsou nějak nastavený, nejlepší glamp podle našeho vědomí svědomí v České republice. A samozřejmě budu rád, když přijmeš i pozvání na naší konferenci, kterou jsme museli přeložit na vlastně podzim. My jsme ji měli mít teďka na jaře, ale nakonec jsme právě z důvodu některých pro nás velmi důležitých speakerů ji přehodili na 1. října, takže na podzim, takže máme to formou panelových diskuzí, takže budu rád, kdyby si přijal pozvání i do našeho panelu na konferenci, protože si myslím, že máš tomu co říct i těma zkušenostmi, které máte právě s knihama a s vydavatelstvím. Tak děkuji moc za pozvání, velmi rád. My to tady tak vždycky veřejně, aby host nemohl cuknout. Taková naše oblíbená strategie. Veřejný závazek. Ano. Nechceme tlačit, že? Já jsem ještě na závěr měla jednu otázku, respektive chtěla jsem tak jako navázat, protože jednou z těch vašich posledních počinů bude vlastně velká kniha o saunování spolu se Sauna Guidem. Tak zaprvé jsem se chtěla zeptat, jestli máš doma saunu a jestli se chodíš saunovat? Já jsem v sauně 3krát týdně. Tak to seš můj člověk, krásný. A možná, jestli bys nám o té knize a Sauna Guidu řekl víc, nalákej nás, kdy vyjde, když si bude chtít člověk jako koupit něco a bude jezdit třeba po těch českých saunách, protože myslím, že jako saunování je v Česku hodně už zabydlený fenomén, že se mu věnuje jako spousta lidí. Aspoň jak, když chodím do stepu, tak tam je narváno pořád teda už. Nedělej reklamu. Jo, my si musíme vlastně pak říct o nějaký sponzorák, víc. Přesně tak. Ale je to jednoduchý. My jsme po knize Tiny House vydali ve stejném designu a konceptu knihu Sauna, což bylo zase vybraných, teď nevím, 40 českých zajímavých saun. Bylo tam spousta zajímavých rozhovorů a ta knížka se prodává do dneška, ale zase jsme si říkali, nemá smysl dělat Sauna 2, schromáždit prostě nějaké domečky a podíváme se na to téma trošku jinak, než jenom jako přes ten design a architekturu. Takže jsme se teď pustili do knížky, která vyjde na podzim, protože na podzim začíná saunovací sezóna. To je jeden důvod a druhý důvod je, že chceme, aby si čtenáři koupili na Vánoce. Takže to bude velká kniha saunování a k ní vyjde takový bedekr, což bude 100 nejzajímavějších veřejných saun v Čechách a na Slovensku. Takže to bude prostě průvodce, wow. Tak na to se těším. Na základě kterého můžeš prostě cestovat po republice a když zrovna pojedeš do toho daného města, tak se koukneš a zajdeš si do sauny. A zase tvůj horký tip. Tvůj horký tip saunovací. Horký tip třeba v Hradci Králové, takže... Nuk? No, jasně. Takže vymýšlíme teďko, jak to jako udělat, aby jsme tam měli zajímavé sauny, veřejné sauny a aby to prostě bylo takové jako bedekr, na základě kterého si můžeš naplánovat třeba svoji cestu. Ty knížky vyjdou společně a když to všechno dobře klapne, tak doufám, že to bude v listopadu. Krásný. Tak to se těšíme. Určitě. Teď jsme udělali velkou reklamu na saunování. Tak se potkáme v sauně. Saunovat se budeme i na naší konferenci, dámy a pánové, takže doražte. Mějte se krásně. Radku, děkujeme za tvoji účast a ať se ti daří. Děkuji moc za pozvání a těším se. Zase někdy příště. Ahoj. Ahoj.